Vítejte mého dalšího Taky Online videa a v tomto videu už po delší době bude Halloween. Ano, naposledy Halloween video jsem udělal právě před rokem, takže doufám, že se vám bude líbit. Nebude to teď formou nějaký goldboxu, ale dáme si takový malý gameplay, jenom chvilkovej, protože mě zbývá právě 180 XP plus minus do dodělání super mise. Jo, takže úplně super, jako super mise, myslím tuhle super misi na této super mapě, neboli na mapě Halloween. Tak, nikdo mě nezastavuje, což je docela dobrý. A někdo nám bere flagu, nevadí. Kámo, tak ty takhle jo? Už mě sereš. A... To je špatné, tam je šaftísimo. Kurde, to byl lag. Ten se mě ne. Nelíbí. Sakra, fakt ty bogo. To je úplně na nic. Chtěl jsem nahrávat na Tanky X klientovi. Bohužel nahrávání šlo jenom na hlavní obrazovce. Tedy na hlavní stránce hry Tanky, hry Tanky Online tomu klientovi, kámo. Kurde, dice si dragoval na hlavní stránce a ve hře se prostě nespustil. Takže hraju na Chromu, protože je to nejlepší prohlížeč, si myslím. Tak, co si dáme? 2, 4. Špatný nápad. Ups. Vůd ten Thunder mě trochu štve. Takže mám pořád 2840 z 3000, s tím pádem mě zbývá 100, kolikže 160. Jsem retard, tak. Drag, já dragging, ty vogo, ten vás, tak docela to jde. To se fakt nepovedlo. To bylo špatný hodně. Tak, jdeme pořádně, nemám rád. Tak, tady to docela dávaj. Ne. No super, tak jednou jsem ho strefil. To je hodně špatný DLLko. Isida, takže... Tak. Ano, tam byla ta mina. Viděl jsem ji, bohužel, velmi pozdě. Tím pádem jsem na ní najel. Tak, máme 3 minuty a 30 sekund videa za sebou. Ano, to je to správné slovo. Za sebou 3 minuty. A doufám, že jste si všimli, že mám goldbox. Ano. Protože včera jsem měl nějakou misi 300 XP na tribute. Tím pádem... Ano, tak dragoval jsem si jedničku, bohužel moc pozdě. Tím pádem, když jsem měl 300 XP, dodělal jsem misi, vzal jsem si odměnu a byl to goldbox. Ano, bohužel jenom jeden, ale za 300 XP na tribute map docela úplná pohoda. Kurde, já padám. Wood. Tohle se fakt nepovedlo. Wood prostě úplně na nic. Já těch 100 něco XP budu dělat hodně dlouho. Vypadá to tak. Tak, tady máme 2, dragneme 4. Tak. Mně se nelíbí tenhle... Tak,
už je po tobě, je po nás šat, tak za jak dlouho vystřelí, tak je tady, takže plnit, já bych vystřelil teď, tak tady můžeme dát. Jedna, jsem si dával tu jedničku, nevím, jestli jsem mohl, bohužel nějak se to nepovedlo. Ano, tak. Jestli dá. Kurník. No, super. Dvě střely ze tří a všechny šly do pryč. Docela dobře tam tu minu dala, ne jako já. Tak 323. Kdo mě killí? Tak, to nemá cenu, tady vymrháme. Nemáme tady nějakou Isidu? Haló, Isida? Neba. Co to bylo? Kdo mě zabil? Thunder, ano. Doufám, že jste si všimli, což určitě ano, když hrajete, vydali to před chvílí, nějak takovou aktualizaci, že prostě vidíte, kdo vás sejmu. Uni. Co děláš? Tak, tady máme double. Dragneme dvojku. A jeden. Aha, 82. Ha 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 ha. Ale mně se nelíbí ta Isida, kámo. Tak. To bylo jasný, že to udělá. Tak. A právě mě došly dragy, to se mně moc nelíbí. Tak, asi jsem ho... Ahaha. Nepovedlo. Aspoň jsem vzal flagu. Trochu jsem si vylepšil délko, no žádná celá 53. To není žádná slava. Tak nějaký draky, kurde, co děláš? Co nějak, si, se nějak laguje? Ne. Ne, to nedělej, kam. Ach jo. Ty rampy jsou fakt úplně suprový. Když bych měl něco jinýho, asi si změním. Hustý. Prostě draguju, pak vás sejme, ano, viděli jste, ten někdo letěl, jejich Thunder, ano, tak to se mně právě nelíbilo. Ano, doufám, že zabili tu Isidu. Ne. Tak, super, někdo ji zabil. Tak, ať máme plnou, ne, nádrž, to je špatný slovo. Nevím, teď nějaký normální, no super. Tak. Krásně jsme si ho objeli. Co můžu, když demáčknu jedničku? Jedna, čtyři. Super, čtverka padá. Nevadí. Asi by se hodila dvojka, ještě ji nemůžu. 3, 2, teď, ano, dvojka, tady je trojka, doufám, že máme, ne, oni nám berou, přeletím, já to dám, stihl jsem to, tak ho sejněte. Kde je?
Tak, super. No, kde je? Já chci svoji flagu, já chci svoje XPčka. Odejdi, ten šaft už mě štve, on je tam celou dobu. Kolik musí mít hapek? Teda ne hap, ne. Tak tohle se fakt nepovedlo. No, 80 XP, super. No, ještě kdybych se strefil, bylo by to asi lepší. Bohužel jsem se nestrefil, jak vidím. Takže asi jsme to projeli. Bývá minuta do konce bitvy, takže doufám, že dodla misi. A tady máme 2-4. Nevypadá to hodně špatný délko. Tak, jedou sem. Dragneme trojku. A asi to už nemá ale cenu, zbývá 30 sekund. Pětka na tebe, kámo. Potřebuju, abys odjel. Fuck. Tak to bylo docela near miss. Počkej, kde? Jo, tenhle je náš, super. Ale kde mají tu flagu? Asi mají v tom jejich bunkru, ano, vidím naši flagu, za 7 sekund to nedám. Takže, mějte se. A čau u dalšího videa a doufám, že bude za bližší dobu, než za pár měsíců. Tak čau!